Jsi blázen, hej! Tady máte udělat dírku. Ne! Jo. Jo, tam musí dírka. Pozor, Tomáš, to samé s píkem. Ta slečna, co si dá? Nedá. Ani džus? Takže s vodkou? Vodka bez džusu? Ty to furt natačíš. Ani džus? Ty to furt natačíš to furt? Co si dáš? Jo? Nejde, co ti dáš? Co si dáš? Já ani nemám pivo. Masík. Já si dám vodku. Samostatnou. Jo. Ej, ty si musíš dát jenom vodku, protože ta jsme volá. Jo, no. To víme rádi, jo. Všechny pavučinky. Sality. Jaké pavučinky? To bylo vymezený dnešní šury. No, a přidávka, sama pálím. Pálím tě sama. Asi jo. Co? Zase. Tam na... A nebo budeme vědět. Najte. No, určitě. Ne, to ne, to on furt takhle provokuje. To je prostě sám, no. Pojďte se mluvili tady. Indro, co si dáš ty? Já si dám Lásko, za začátku Lásko, jestli dvě třetiny. Co je? Víš, to jako Žu. dobře teče? Já si dám 2/3 vodky, Tak co si dáš ty? 2/3 vodky, třetinu džusu. Co mu je? Co ti je? Ty vlastně už neviděl pivo? Přesně, ty. A to bylo málo, ty vole. Tak je ještě jeden džus. Zráli. Máš vodku? Máro, co si dáš? Dohromady? Peťa, máš ještě jednu vodku, že? Hej, Robert. Hej, Robin. už mám podklid. Robin. To nemusíš mi dělat nějakou vraženou kombinaci. Ne, tak light mě Rolin se směje jako, že je líšák. Zelí nám pije. Dáš ty? Ne, mám vůbec To dáš ty? Dohromady. Pak máš nějak horší absint. No, vole. Tady to tam celé. To jako... To bude završení cesty. Hej, bohužel došla. No, Chcete to jít s džusem? Hej, Peťo, došla už. Provádba. tak soukla. Já to říkal, že chci, vole, já mám tady. Kluci jsou vybavení. Jdeme se zabíjet. Já vím, kámo. Já nevím, jestli to dám na jednoho holka. Jsi děláš prdel? Neblbni, vole. Džus mu tam nalej. Indro, Peťo, co si dáš? Indro, myslíš, že to dám na jednoho holka? Nebo džusem. Já ti věřím. Co si dáš? Pro koho to je? Tak to. Já nevím. Džusem. Barmane, dvakrát s džusem. Dvakrát. Fuj. Já taky vím, jak... Ne, tak kapion, no. Kuba jsem Kubo. jedno tak dělal. Jsem pogrcal celou chodbu a usnul na záchodě. Já jsem mi neposlal to video z toho. Já už jsem to smázal, hej, Je. šťárek. Taká škoda. A ještě mám úplně jeho. Nemám. Nadával na Peťu. Já to drsne. To je pro Peťu. Pogrcaný mi Džus usnul tak. kolem hajzlu. Kdo to dělal? Kdo to musel, hej, kdo to Ty musel? vole, basta. Dobře, hej, ty si zabíják, hej. Počkej, Peťa nemá. Než si ty rudy válečí. Teda Zelí nemá. Tak čum na mě, kolik to... Čum... Hej ne, ale čum na mě, kolik mi toho dal. Na zdraví od Slavenců a ať se tady příště zase sejde. Hej, ale já Já se zdraví, no. Jaj. To začíná. Čau. Čau. Na zdraví, Robin. Yeah. Čau. Čau. Já se Jo. Indro. Čau. Když to Čau. dělá. Peťa, co já? Jebat. Já musím jít dopředu. Hej, to je dobré. Hej, Robin. Peťa, co já? Zelí, čau. Peťa, co já? Pojď. Čau, Zelí. Zelí. Bata. Zelí. Čau. Hej, já musím jít za Peťou. Bacha.
Pojďte, já tam projdu. Počkej, Peťa. Baník padá! Ty jsi blázen, vole. Co to? Konečně. Pojďte, nedělej. Jsme si nejťuklí. Máš teď? Vidíš, Peťo, utekneš. Hej, já mám toho málo. To nevypiju. Hej, ale já se chci napít, takže to budu muset zastavit.